pojď ke mně. Má milovaná upřímnosti z dávných dob, voňavých stolků na dvoře, zkrášlených prostým prostíráním, bílým jak vybělené plínky na trávě. Pojď ke mně, můj dorte, z piškotového těsta s marcipánovou růží, promazaný máslovou pěnou s kakaem, bez margarínu a kopcem šlehačky, co nestékala po jahodách, natrhaných ze zahrady u domu. Pojď, pojď ke mně, má milá minulosti, kterou tak rádi ponižujeme při požírání buchet z plastových krabic v celofánu, při otírání prstů do ubrousků napuštěných falešnou vůní květiny hřmánků, když mezi zbytky po všech ostatních na rychlovku v rychlých bufetech, pardon, fast foodech, padá z úst cibule, salát, majonéza, z bulek nabouchaných plackami rozemletého rádoby masa. Pojď, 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 pojď ke mně, ať se tě mohu obejmout. Opravdovosti, pravdomluvná ženo v otráných šatech všech prožitků a slov čistých v každodenním rozbřesku rána, která jsi nezapomněla na džbánek vody a průzračnosti. Pojď ke mně, pojď, říkám si, Chtělo by to pořádnej nářez z drahých vajec a chleba, upečený v drahé troubě, na plyn, proložený papričkami a rybými hlavami, za všechno to smilnění s lumpárnou, protože tohle už není klukovské šaškování. Chtělo by to zalít všechny kaktusy v hlavách pivem, které si zaplatíš sám, aby tě přešlo pokrytectví pro vlastní přežití, a pak, člověče, kdo ví jaký, hodit tě do vroucí vody, abys ucítil, co to je popálit se, když sám spaluješ. Chtělo by to. Pojď ke mně, má milá laskavosti všech otevřených oken k pozdravu. Pojď ke mně, můj nádechu i výdechu, co v časech dávných dob nekuckál se a nedusil, bojit se opravdu má minulosti, možná stářím přikrášlena, si ve mně jak svatá žena v plášti, co dlouhým šosem zem vyhlazuje, a v každém kroku nový čas a v každém kroku překroucená historie. Miláčku, ještě, že tě mám ve svém srdci, v tom albu vzpomínek, ve štěstí prožitého, v radosti, co znám. Pojď ke mně, má milovaná přítomnosti z dávných dob. Postavím starý hrnec na plotnu. Do hrnku z puntíky mel to namíchám. A na ubrus s krajkovým lemem složím ruce na tvou dlaň. Pojď. Pojď ke mně, má milovaná přítomnosti z dávných dob.